Slyšel jsem rány. Jak jste zmizel v křoví, tak se objevil. Přerazil přes obzor, tak jsem po něm prásknul. Dostal jsem ho. Lovu zdar. Lesu zdar. Ale lovu zdar. Lesu zdar. No, vyzvěte ji. Dále. Nesu vám svačinu, dědo. A vzala jsem 2 hrnčí, když tady máte toho kamaráda. Tak dobrou. Co je to? Co? Co to je? Co to je? Bažant! Baš není na hraní. Koza! Mufloni koza. Přeběhla přes stezku. Jen bílý zadeček zmizel v mlází. Ani jsem nestačil vystřelit.